Takže čus lidi, vítáme vás tady u nového videa a dneska jdeme pušovat Mortisy na 30. rank. A doufám, že to zvládnem, protože já jako vůbec nevím a jsem tady s Dafem, čau, a dneska chci pušnout draka na 20. tier. Jsi si jistý? Jo. Jako fakt? Jo, když ho chceš na 30, tak já na 20. Nebo stačí mi aspoň na 15. Tak 14, když, tak uvidíme, když tak bude 15, jo? A nebo klidně ještě třeba někoho jiného pušnem, třeba to Darila, ale tomu mi musí padnout ten kolovej, jo? Ten jakoby, jak má ty kola. Jo. To mi musí z ranky dopadnout, jako nepušnu. Tak jo, tak my jdeme na to. My dice, my dragon, my destiny! Lidi, doufám, že mě slyšíte. Já teď nevím to vůbec. A tady je ten, myslím, že tady je ten sušitel. Jo, mě padne 104 teda. A spadl mi toho ten Beach Byron. Fakt? Jo. Jen to ještě toho mravence. Ne. To je jakože třetí, víš? Kámo. Dynamite, hej, toho dáme. Já taky ne. To je mega dobrá. Má oblíbený minuty, vole. Sekundy. Turn it up to 11! A jde na tebe, hej. Co to jí? Dobrý. Ukáže nemá, že ten healovací legend. Škoda, že jsem si nezaložil ten Supercell ID. Dej plugin. No jako na tom tvým tabletu, aby se to mohli štěknout tady. Kamo, Edgar, jakou tu dostaneš? gadgetu? No tu druhou. No, ale to musíš dát jakoby na poslední chvíli. Takže třeba před 200 hápkama. Aby tě, ty jsi vlastně nesmrtelný na 3 sekundy nebo na 2, teď nevím. Ale rozhodně bych si ho vylepšil, ty vole, úplně na max. Nejdřív se ho vylepší, kamo, nekupuj si to. Ty vole. Tak se ho vylepší úplně, ať to máš. Já si to koupnu, mě to jedno. Ty máš 13 000 coinů? Suka. Ne, ty máš 1000. Tak jdem, pojď. Ty ne. Já tam koupám. Dobrý. Doufám, že mě teda slyšíte lidi. Dneska ještě vyjde video z Robloxu, nechte se překvapit. Nechte se překvapit. Treehouse video. Ne. Nechte se překvapit. Sírovka. Z Robloxu, ale říkám. Já vím. Jdi tam to nahoru, to zničí. Turn it up to 11! Já mám hned větší. Že jo, vidíš? A proč jsi u toho tak blízko, kámo? Víš, že Draco dává damage, když jsi daleko. A dává strašně velký. Víš to? Víš to? Vidíš? No tak to ne? To dává strašně málo. Daleko dává strašně moc. Vole.
Super. Derek! Máme? No právě. Ale já jsem Mortis 8. Se zkoušet jídra. Dej si to teď! Já nemohu. Dej ten šíp. Dej mu! A počkej blízko, kámo! Vole. Já si myslím, že ho tam doděláš. Ale právě, že bych se to vyhloval. Kámo! Dělej. Dělej, proč ty malý pukla dneska hu? To už péru. To trpělo víc. Turn it up to 11. Kam? Turn it up to 11. Vole. Cordelius je pěkný Jo, pane mega. Ne, ale on je fakt strašně teď. On dostal teďka buff. Buff kolik má? Pokud tady bude sem. Pojďme na to Cordeliuse. Pičo. Já toho Cordeliuse prostě chci. Ale ne, já si na něj šetřím. Hlavně já už nemůžu. A když jim rádi, že také oh my god. Že jo? To se nemohu vtočit. 13, kámo. To se fakt jako dobré. Dělej, Já prostě tam. no, nepravda, ale to nějaký fakt docela dobrý. Drago? Turn it up to 11. Já je rozřežu mám hlavy. Ej, Draco je fakt jako na dálku strašně dobrý. Byron se hodí na tohle mapu. Ne. Říkal jsem, že budu pušovat Mortise. Co ty tady? Ej, mě fakt jako Mortis třeba jako fakt baví. Mě fakt Mortis jako baví. No, fakt. Nikdo tu není. Vole, neodpustem. Už jsme měli vyhraný.
za oka. Ale to bylo epický jak svině. Jo, tak pojď. Tak a udělej ten trik. Čekej, tak já ti to udělám, jo? Tak počkej. Takže musíš, počkej, jak to je, jo. Takže, takhle, takhle, takhle. Tak nic, no. Inferno. Extra hod, to je dobrý. Hank, já mám. Ale já nemám Hanka. Ale Prima je docela dobrý. 5. Fakt? Či, kolik mám korun? That's gotta hurt. Jo, 600. Ne, 600. A když budu mít Brawl Pass, tak budu mít nějakých 9000 korun. True Gold. Cambridge. Dému. Jsi hajzl. Já mám... Primo! No. To by paličák? You see me rolling? Is it- You waiting? Ty... Jo, nejdu ti. Jak to, že to nejde? Tak Mně to fungovalo. Big Peach. Peach Byron. Peach Byron. Dragon Room. Já jsem mrd. Já to nedal. Ne. Ty jsi to... Ne, ty jsi mrd. Ne, já to nedal. Já nevím. Zabiju. Hej, dělej, běžníče tam ty bedlí. Ještě bude Martin. Rosa. Turn it up to 11. Já se malý Jacky. Máš tu generaci Star Power, to je to nejvíc debilní. Ty drhu. Knedlice. Taky To má mama. to mám. Jo. Je krásná. Tohle je moje máma pravá. To je krásná, věc. Jsi zase na blízko. Pojď na to srdče. Ale čumek jde po nás. Pojď. Prej, ty si zbavu. Ty jsi zebrala Já a bojím knedlice. On mi taky nepomohl, debile. I bring you the gift of darkness, bringer of doom. Drhu. Ty taky druhou. Ne, to jsem říkal na to Daryl. Bombíny, kozíny. Ne, počkej. Bombardíro kukudák. Bombíny. Kámo, co se stalo? Já nevím. I am a creature of the night. Co to bylo zase? I am a creature of the night. To je, co se stalo? Já nevím. I bring you the gift of darkness. Já tady nebude. To je blbá. Have much fear, for this is here. Have much fear, for this is here.
dáš, tak ti zabiju všechno. Co se stalo? Já nevím. Much fear, Mortis is here. Jele už. What the fuck? Time to shred some foes. Já to fakt nejde. Ty vole. No co se stalo? Ty píčovinu. Kde je ta číčovina moje? Jo! Tenhle byl. Ten uchyl. S červeným pérem. Shade? Shade jako? Much fear, Jdi zničit toto nahoře. Ne, to ne. Tady to. Ať je na dálku. A takhle. Nebo takhle, jo? Takhle. No a dělej. Vidíš? Má to dobrý damage, vidíš? Jaký to má damage? Víš to? No. I am a creature of the night. Jaký? Co jo? Jak ty máš? Much fear, Mortis is here. Kam furt chodíš, ty vole? Hej, ten drako. Jak poko. Hej, on fakt chodí jak poko, ale. Teď se bojím, teď půjdem pryč. Hej, pojď na to rykoušek, je uše. What? Dělej, pojď pryč. No, pojď pomalu. I am a creature of the night. Co teď přeběhnem? Co nemáš? Hej, víš, kdo je nejrychlejší brawler? Hej, ne, teď myslí, kdo je nejrychlejší brawler v Brawl Stars? Ne fakt? Kolik má povrchu? Svině! Musel ve vzduchu. Ty jsi čurák. Much fear, Mortis is here. D20 in hand, dragon at my command. Teď jsem spadl lidi z budovy. Já jsem teďka z okna. Jsem z okna lidi. Jo, já už jsem tady. Have much fear, Mortis is here. Ty to zrovna to. Čuk, Angelo, pérem. Much fear, Mortis is here. Turn it up to 11. Pojď na tu gejinku. Ale gejinka. To je ta svině. Pojď pryč! Čovina! Turn it up to 11. Hej, kde ten hluk? Čumo? Debilek, a takhle budeme to. Pojď na něj, pojď! Neboj se ho. Teď, dej na něj! Víš? I am a creature of the night. Jsi ho dobře nahitoval, ten jako má dobrý damage. Turn it up to 11. Víš, že pouje táta Leona a Nity. To je bot? To je bot. Kamu, kdyby Draco mohl dílovat. I am a creature of the night. Co on má stůl? Ten bol. Mayday! Mayday! Requesting refreshments! Co tady zkoušíš, vole? To je zmrt. Angelo,
Sigma Angel. Jest jak to Angel. Angela. Cože? Držovo. Much fail, more decision. Dobrý, teď to potvrdil. Ty už je nedáš. Chudí. Zkoušíš, že půjdeme pojít do chvíli. Já? Já? Já žádný ukýta nemám. Jo, a kde? Kde ho vidíš? Kde vidíš tu kytku? Ty ani nemáš, ale. Drpí. My ho vykouří. To drpí. Kokotové! Dělej! To je smrt. I am a creature of the night. Kurva, on je tady. No, víš, že to já. Koho? Ne, já. Já. Teď jo. Ty jsi měla, ale to jsem nezabil. Tak já se podívám schválně do batlíku, jo? Jo? No tak jo. I bring you the gift of darkness. Kde spíš? Počkej. Tady někde. I am a creature of the night. Počkej. Jsem zavol já to. A jo? I am a creature of the night. A tak to bylo. I bring you the gift of darkness. Pomoc. Metal Warriors, #1! Nejdeš nikam. Ne, řekl jsi, že budem točit. Jdeme ještě. Dělej. Fuck you. Debilem!
super. Vojha! Much there, or little there. I am a creature of the night. Turn it up to 11! I am a creature of the night. Ty jsi bot? Jo, já teď nevím. Vzdělání je fakt život. Creature of the night. Tak, ještě jdeme hrát Roblox, jo? Ale jo. Ne! Tak, I am a creature of the night. tak to líbí. Takže lidi, chybí mi poslední pohárky a budu mít... Co? Žlutou. Před kytem skoro. To za kytem nebo kde? Nevím, pít. A pro tohle si vezmu tohohle hnusného Mortise, kterýho nesnáším. Já jsem dal důl. Prdele, dítě, to by se obětoval. Co to je? Tralale. Tralala, ty seš hovno do prdele. Ne, jak jsem to neřekl. Jsem hovno. I bring you the gift of darkness. Já hraju se stůlem, nice. Ty jsi gej, odpustím tě. I am a creature of the night. A jenom Gejus of the Night. Kam ty už mě šlaj? Bum. Já ti dám, vole, tady budeš. Jo, já vyhrál. Já mu nice mám. Samý trade na Mortise. Čekaj, ti co to. Čekaj, uděj to. Takže lidi, já vám myslím, a u dalšího videa zatím zase čau.